prostě přijeli jsme tam, otevřeli holky dveře, dobrý den, hned, mistři, mistři. Všetci tam prostě na to zírali a... Takže zážitek. Pani taky. Dobrý den. Zdravím vás, pane tajemníku. Kdybych tam byl, abychom nevyhráli. Je tady pane Pekura. Nemyslíš, že nedojdeš. Dobrý den, pane starosto. Vítaj. Jsme mistři, tak musíme. Takže předpokládám, že jsme tady všichni. Takže dobré předpoledne, nebo už máte ráno, nebo večer. Včera jsem byl se podívat na ten váš výkon a musím říct teda, že závěr byl vynikající, že byl jsem dojatý tím, co jste tam předvedli. Samozřejmě, že na tom má zásluhu spousta z vás. Jedná se o finance, náklady a to poslední je už o tom dát tomu tu sportovní sílu a ten výsledek se dostane. Takže v prvé řadě si dovoluju poděkovat zástupcům Britermu, paní Bečkové, určitě je potřeba poděkovat realizačnímu týmu v čele s trenérem. A naposledy vám všem za ten sportovní výkon a myslím si, že v tom play-off ty poslední zlínské zápasy a pražské zápasy za to srdce, které jste do toho dali. Takže veliké díky a vezme si pohárek a nějaký tam čistý. Pane starosta, my jsme vám chtěli tak ještě poděkovat za nás, za vedení, za trenéra, za celé družstvo. Chtěli jsme vám tady na památku. Stále nikdy nemůžete. Můžete to chodit na zápasy. No, nebo. A tolik podpisů ženských jsem ještě asi nikdo neměl. Máme rozdáno. Takže pomalu máme všichni ten pohárek v ruce. Takže po té gratulaci, která tady byla, vlastně poděkování za ten výkon, bych chtěl, aby tento manšaft i to zázemí v dalších letech pokračoval, pokud to bude možné. No tak to jinak nejde. Na úspěchy, úspěchy vás a té házené, která třeba až tak veselská není těma dotačními záležitostma, ale zásluhy určitě. Budeme se snažit, že? Takže bude. Jsem to řekl za pana starostu. Jestli umíte zpívat, tak můžeme na to říct. Všechno to. Dobré zpívá, nejsi falešný, starosto, nejsi falešný. Za to pečko, jak je tady máme, už vás za pana místo starostu, vidím pana tajemníka, tak nás volí.
Aby pan předali vám aspoň nějaké takové pozornosti. Tak, začneme. Takže kapitán Gov. Může bez trhy. Ať to funguje. A dočkáme se dalšího titulu. Tady taky. Kunovice, tady Kunovická enklava. Přijímá nepřeležitě. Růžička. Takže nemá to ty zlaté mašle, tak to bude asi myslím. Že je to pěknější, jako přirozeně, jo? Teď bych vás požádal ještě na takový, nebo tak, to není závěr, ale dovolil bych si vás pozvat teda na oběd, na bowling. Je to tam objednáno, jako, takže až tady skončíme, samozřejmě dolejíme, doneseme, poslušte si koláček, hrozen. A ještě bych vás chtěl požádat potom, než odejdeme, abychom se, nebo vy, abyste se hlavně podepsali do naší kroniky. Bohužel to přijetí nebo ten akt proběhl tak rychle, že jsme nestačili naším výtvarníkem zajistit ten nadpis. Takže já jsem to zalepil, jednu A4, podělal jsem tam ten kříž, takže tam se nepodpisovat, ale pod to slibuju, že nepodepíšete třetí světovou válku. Takže to je snad všechno a zkoušte si jinou koláček, já vás budu muset asi pobídnout. Takže máte ruce, že? Máme holé ruce. Máme holé ruce. Nic? Já si potom to beru. Ne, Možu? Na to. Kdo chce nezlatenou bedlivou dolarů? Niky, zemně prosím. Ty máš dvě? A ne Procházka, jak to, že máte dvě? Máte největší zásluhy na tom. Děkuji. Se podepíšu.